Dobrý večer. U politické diskuze s kandidáty do Evropského parlamentu. Samotná KDU-ČSL chce pokračovat v politice Evropské lidové strany, to znamená, že chce poměrně stabilitu Evropy, chce silnou Evropu bez dluhů, která prostě bude fungovat a bude se snažit prostě řešit ty problémy a bude se snažit být konkurenceschopná americké ekonomice, čínské ekonomice a ruské ekonomice. A to si myslím, že je takový hlavní program. Pak máme dílčí programy, kde jsou třeba takové zajímavosti a ochrana spotřebitele, tomu se chceme dlouhodobě věnovat. Je tam třeba boj proti střídání letního a zimního času, což je vlastně taková věc, která dneska ekonomicky vůbec nic nepřináší, jenom lidi jakoby okrádá o čas. A pak jsou další dílčí věci, třeba podpora inovací a podpora malých a středních firm na úrovni Evropské unie, vzdělání, to znamená opravdu zefektivnit ten systém, aby se tady vzdělávali lidi pro potřeby podnikatelů a podnikání a ne, aby se tady vytvářely školy pro školy, které nemají uplatnění a chrlejí nám tady nezaměstnané. Z pohledu běžných voličů, obyvatel České republiky se Evropská unie hodně často cituje jako ten, který přináší nová regulativní opatření, generuje nová zákona, nové předpisy, které mají nebo budou moci mít značný vliv. Které z těchto legislativních opatření vy vidíte, že budou jakoby ty nejdůležitější, třeba zákon, nařízení, kterým je řešena ochrana osobních údajů? Určitě. Tak vlastně Evropská unie ovlivňuje 70% legislativy v České republice, což je poměrně hodně. A teďka v tom příštím období se budou řešit vlastně věci od roku 2020 dále. Je důležitý, aby tam opravdu byli lidi, kteří jsou zasažený podnikání a věděli, co a jak, jakým způsobem funguje. Přesně jste zmínil legislativu v ochraně osobních údajů. Ta nesmí být přehnaná. Jo, jsou tady některé projekty, ty třeba kamerové systémy, které dneska umějí poměrně dobře identifikovat člověka, ale je potřeba se vlastně říct, kde a jakým způsobem budou. A to je všechno, o čem bude Evropská unie v roce 2015 až 2019 hlasovat. Jsou to zákony, které vlastně umožní předávání nějakých osobních údajů. Je to o digitalizaci různých dneska bychom řekli agent a vzájemné propojování v Evropské unii. Je vždycky potřeba zvážit, zda je to potřeba a zda to přispěje k integraci Evropské unie nebo zda to přispěje k nějaký šikaně občanů. Hnutí Úsvit je nový politický subjekt na české politické scéně a věříme, že i na scéně Evropského parlamentu. Je to eurorealistická strana, která se vzpírá tomu, aby byla tlačená ve směru k nějakému euroskepticismu až ve směru třeba k vystoupení z Evropské unie. To nám není vlastní. Nicméně socialistický duch, který ve Evropské unii převládl, je pro nás v podstatě nepřijatelný. Chceme zpátky naše svobody, chceme státní svrchovanost, chceme kompetence České republiky a chceme, aby se Evropa přestala zaobírat marginálními tématy, které ve své podstatě jednak obtěžují, jednak jsou nedůstojné tady tohoto evropského projektu a jednak znemožňují, aby Evropská unie skutečně plnila svoji funkci ochránce evropské křesťanské kultury. Jako potenciálně nový subjekt toho dění v rámci Evropského parlamentu budete pravděpodobně hledat nějaké koaliční partnery, to znamená, které je takové to logické uskupení, které by vám teoreticky bylo myšlenkově nejblíž? Tak jednáme s vícero subjekty. Řekla bych, že naše eurorealistická vize již nás nějakým způsobem zařazuje. Rozhodně se nepřidáme na stranu těch, kteří neblahý stav, ve kterém se podle našeho názoru Evropa dnes nachází, způsobili, případně k němu významně přispěli.
Evropská unie potřebuje dost zásadní změnu, to myslím, že cítíme skoro všichni. Evropa se stará o drobnosti a naopak tam, kde by měla být silnější, tam se jí těch kompetencí nedostává. Zelení jsou čtvrtá nejsilnější frakce v Evropském parlamentu a my chceme posílit o český hlas, tuto silnou skupinu, a chceme tím posílit i politiku, která chce, aby Evropská unie byla silnější, aby Evropský parlament měl více kompetencí, protože si myslíme, že ten hlas lidí, evropských občanů, je potřeba dost zásadně posílit. Evropa je dneska v očích řady lidí vlastně jenom jakýsi mechanický, byrokratický kolos, ale my si myslíme, že je potřeba v něm posílit hlas občanů. To asi uslyšíte ze všech stran. Zelení ale proto hodně dělají. My si například myslíme, že Evropská občanská iniciativa by měla dostat vyšší váhu. To jest, aby občané Evropské unie mohli mít zákonodárnou iniciativu. Dneska ji mají jenom z části. Stejně tak je potřeba, aby Evropa mluvila mnohem silnějším jedním hlasem. Vidíme v současné krizi na Ukrajině, že toho stále ještě není schopna tak, jak bychom si přáli. A stejně tak je potřeba, aby Evropská unie mnohem více zužitkovala svůj potenciál, nenechávala pracovní místa utíkat do Asie, do Jižní Ameriky, do Afriky, ale aby se dokázala reindustrializovat na udržitelnějších základech. Chceme, aby tady byl prostor pro zelený průmysl, pro ty, kteří chtějí být jak šetrní k přírodě, tak zároveň vytvářet nová pracovní místa a posílit evropský průmysl. Pro tohle je mnoho příležitostí a zelení jsou ti, kdo v takové debatě nesmí chybět. Dokázali to mnohokrát, konec konců i reforma společné zemědělské politiky, její zprůhlednění, stejně tak reforma politiky soudržnosti, to znamená evropských fondů, jak si představí pod tím asi většina lidí, směrem k jejich mnohem většímu efektivnějšímu využití v tom místě, kde je to potřeba, to je dílem už zelených v Evropském parlamentu v tom minulém období. My chceme, aby ten hlas zazněl i za tu českou stranu. Naším hlavním cílem je, aby se v Evropě mohlo dobrovolně spolupracovat, aby se dalo volně obchodovat, volně cestovat, a proto uděláme všechno. Na druhé straně se nám nelíbí všemožné regulace, ať jsou to pověstné regulace zakřivenosti banánů, nebo že nám někdo zakazuje, abychom nazývali naše tradiční výrobky pomazánkové máslo nebo rum a podobně. Ale to je spíš drobnost. To, co je mnohem více zatěžující, jsou regulace typu přimíchávání biopaliv do nafty nebo vyrábění elektřiny ze solárních panelů, zákazy cukrovaru. To už jsou regulace, které stojí miliardy korun a ničí prakticky celá odvětví. A to jsou vlastně věci, které zabraňují tomu, aby česká ekonomika rostla, aby lidé a firmy zde prosperovaly, a proti všem těmto návrhům budeme hlasovat proti. Ale na druhé straně budeme chtít prosadit aktivně to, aby Česká republika získala výjimku ze zavedení eura, abychom měli stejnou výjimku, jako má Velká Británie nebo Dánsko, abychom prostě mohli zachovat naši korunu. Nepřiměřená regulace, to je samozřejmě i jeden z cílů, na který poukazují společnosti, které se v tom evropském tržním prostředí musí pohybovat. Do jaké míry si myslíte, že budete schopni toto ovlivnit? Máte už v plánu nějaké koaliční partnery, na kterou stranu těch stávajících politických uskupení v rámci Evropy byste se spíš chtěli zařadit? Pro nás je prioritní volný obchod a zabránění těm regulacím, a zatím je to v tom Evropském parlamentu tak, že alespoň ti z České republiky v podstatě poslušně schvalují to, co Evropská komise navrhuje. A teď je šance, že se to změní, že všude možně v Evropě mají šanci uspět strany, které jsou kritické tady k tomu proudu. A například naším nejbližším partnerem je britská strana UKIP, strana za nezávislost Velké Británie, která má šanci velmi dobře uspět, má v preferencích asi 28%. Jejich cílem je vystoupení Velké Británie z EU a chtějí se zapojit do EFTA, Evropského sdružení volného obchodu, tedy aby skoncovali s tou byrokracií, s těmi nařízeními, ale zároveň měli volný obchod. A to je podle mého soudu cesta i pro Českou republiku. Já chci říct, že reprezentuji i tu část hnutí Starostové, a ten náš společný program je jistým mixem, řekněme, eurooptimistického směřování, ale zároveň ne velké eurohujerství. My chceme prezentovat víru v Evropu, která má být silná, ukazuje nám to i současná situace v Ukrajině, na Krymu, kde ruská anexe a Evropa se tomu nedokáže prostě
prostě postavili, to jasné porušení mezinárodního práva. My chceme symbolizovat do jisté míry to pro evropské směřování, ale zároveň taky říká, že Evropa je velmi tvrdé hřiště, ve které se prostě musíte umět pohybovat a musíte mít tvrdé lokty. A to si myslím, že z naší strany, kde Luděk Niedermayer jako lídr, bývalý viceguvernér České národní banky, které si neštítí říkat i ekonomicky nepříliš pozitivní věci tvrdým jazykem. Zároveň Jiří Pospíšil, který dělal legislativu a justici, a já teda na místě třetím, který do jisté míry reprezentuje region. Já jsem byl místostarostou jedné moravské obce a v tuto chvíli jsem vlastně naturalizovaný v Praze. Takže my nechceme, aby se Česká republika ztratila v Evropě a abychom velmi dbali na to, že například princip subsidiarity, kterým se Evropa zaklíná, že který má být projevem zásady, že Evropa zasahuje až tam, kde národní státy nemohou, tak je trochu opomíjen. A že opravdu bychom měli dbát na to, aby evropská legislativa byla spíše zdrženlivá, aby nepřinášela spoustu nových nařízení a nechávala to trochu na národních státech a zasahovala skutečně až tam, kde ten problém je přeshraniční a kde ty národní státy nemohou tu věc vyřešit sami. Jako europoslanec budete rozhodovat o nařízeních, regulačních zásazích, legislativě, které považujete jakoby za nejdůležitější ty oblasti, kde se nás to jako občanů České republiky bude moct dotknout? No bezesporu jsou to většina těch zásahů, které mají vliv na podnikání, které mají vliv na život občanů v tom, že prostě přináší nová nařízení, novou administrativu. Nepochybně snaha o regulaci i třeba dneska velmi probíraná témata, například, že nemůžeme některé tradiční výrobky u nás nazývat těmi tradičními jmény, tak to je věc, kterou bychom možná mohli na evropské úrovni přehodnotit, protože už je to platná legislativa, nicméně je možné se zkusit do ní, nechci říct zasáhnout, ale minimálně zkusit tedy pozměnit. A je faktem, že Evropa stojí na zásadě, kterou říká, že to je kulturní rozmanitost. Není možné úplně všechno unifikovat. A já si myslím, že prostě třeba některé tradiční národní výrobky by měly mít to tradiční označení, že to, ta změna je do jisté míry, jde i proti zájmům té Evropské unie, protože se odcizuje svým občanům. Co je ta jedna věta, kterou by si potenciální volič měl do těch voleb zapamatovat? Tak hájím české zájmy. Česko dopředu. My si tam chceme posvítit na všechny ty euro nesmysly a chceme, aby Česká republika nemusela podléhat tomu, co někdo nám nadiktuje z Bruselu. Dost euro lží. Víra v jednotnou silnou Evropu, která ovšem dokáže i do jisté míry prosazovat i národní zájmy v České republice.